Policie znovu apeluje na lidi, aby byli opatrní na internetu. Pozor bychom si měli dávat především na lákavé reklamy neznámých společností slibujících rychlé zisky investicemi do kryptoměn. Například 64letý muž z Litovelska, který se na policii obrátil v tomto týdnu, tak to přišlo o více než 1 milion korun. Další podobné případy policie eviduje i na Olomoucku. 42letá žena přišla o skoro 140 tisíc a 39letý muž na účty podvodníků od dubna do října poslal více než 900 tisíc korun.